Dobrý den. Dobrý den. Zasekni, co děláme? Plastelin hledám. No, plastilinu. No, Děláme plastelinu. plastilinu. No, to musím si dělat tak na plastilinu. No, ukaž, jak si dělá. Tak. No, tu máš takovou krásnou. A se otočí, tak. Jak pizzu. Víš, jak pizza si dělá? Že? Prosím, mě to Co? pryč dáš? Co? Mě to dáš pryč? Co? To. Ty máš tam? To zvanu. Jo, zdáš? Tak, podívej. Žirafu. Jak dělá tatínku takovou žirafu. Emi. Ní? Emi. Lásko. Ní? Takovou žirafu. Že? Já tam nemám ještě hlavu. A proč nemáš hlavu? Mm. No proč? Ukáž. Kde máš, nemáš? Chceš ti dám já? Můžeš tady. Počkej, můžeš tak. No, zkus ještě jednou. No, zkus ještě jednou. Tak, mačkej. Tak. Já to zvanu. Dobre, no, no můžeš. A pomalu. Tak no už to bude. Pomalu, musíš pomalu, víš? No, to máš tady. Ne? A tatínku dělá panda? Ní, jak dělá panda? Já nemám nohu. To nemáš? Jak to? Ukáž. No, máš. Podívej, to je panda. Dělej. Bravo! No, a musím si dát aj oči, že, na panda? Emi, jo? Musím aj oči. Ní? Emi. Dělej. Krásne. Musím si ukazovat na maminka, podívej. Takovou krásne, že? No, řekne na lidi. Ahoj. Na lidi. Tam na lidi. Ahoj. Ahoj. Čau.